Pod Myslbekovou sochou Karla Henka Máchy na Mostné hoře se sešly desítky lidí, aby si v májovém odpoledni připomněli odkaz nejvýznamnějšího představitele českého romantismu. Úryvky z Máchova máje přednesla herečka Bára Hrzánová. Já už vlastně 10. sezónu hraju v divadle Viola, v pražském divadle Viola, hraju máj celý, takže se potkávám s Karlem Hinkem tak dvakrát do měsíce, 10 let. Máchova socha byla odlita podle původního originálu na pražském Petříně před 3 lety, a to díky veřejné sbírce. Otcem myšlenky návratu básníkovy sochy do Litoměřic, kde měla být také původně umístěna, je místní malíř Jan Grim. Jsem rád, že socha tady stojí a že se tady vlastně setkáváme dneska po třetí. První bylo, když se odhalovala socha loni. Nám nepřálo počasí, ale sešli jsme se tady. A dneska je to po třetí a je hezky. Jsem zase ještě jednou rád, že vlastně dneska mimo teda Báry, která bude recitovat takový nějaký úryvky z Máchovýho máje, tak jsou tady asi 5 nebo 6 mladých lidí z gymnázia Litoměřického a i po gymnáziu, ale jsou hodně mladí pořád. A dneska tady vlastně taky budou recitovat svoje dílka nebo díla. A první vystoupení 9letého kluka, který je z Lingvy, tady z základní školy v Litoměřicích. A ten při výstupu na Radovíl složil básničku na Máchu, tak tím to vlastně začne. Příjemné odpoledne zpestřily na Mostě kromě básní také dětské obrázky znázorňující představu o Máchově podobizně a písničky harmonikáře pana Jindříška.